Krásný den, milí diváci. Dovolte, abych vám představila úžasný projekt 10 milion stromů. Pan Kundrata, Miroslav Kundrata, je otce myšlenky. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Jak jste vůbec přišel na tu myšlenku vysázet 10 milion stromů? To není taková jednoduchá věc? Vůbec žádná jednoduchá věc. My jsme v loňském roce, když měla republika staleté výročí, dělali takový úžasný projekt Stromy svobody. A v tom projektu jsme mapovali ty stromy spojené s historií pomocí prostě takové interaktivní mapy. Lidé to tam hlásili a zároveň prostě jsme motivovali lidi, aby vysadili k tomu 28. říjnu v tom podzimním období prostě co nejvíc nových stromů. A v tom projektu jsme vlastně zjistili, že to strašně moc jako rezonuje mezi lidma. A na závěr toho projektu jsme pod Řípem sázeli takovou alej svobody, 100 lip na katastru obce Mnetěš. A podařilo se nám tam pozvat velkou spoustu lidí, skoro 500 lidí tam přišlo, úplně různých věkových kategorií, z úplně různých koutů republiky, institucí, osobní, prostě od skautu až po pana ministra. Podnikatelé, místní, kulturní osobnosti, prostě jako výborná akce a mělo to takovou energii, že jsme na tom pódiu z balíku slámy na tom velkém poli, kde jsme tu alej sázali, tak jsem tam vlastně řekl tu ideu, že potřebujeme vysadit za každého obyvatele této země strom, aby se ta krajina vyprahla, dostala zpátky trošku do té ekologické rovnováhy, aby jsme pomohli rozčlenit ty velká pole a pomohli zadržet vodu v krajině. A zároveň také ty města, které jsou dneska vlastně přehráté v tom létě a ty stromy tam chybí. A tam jsme to oznámili a od té doby jsme tu myšlenku prostě rozvíjeli. A protože je to cíl jako hodně ambiciózní, Tak jsme v dubnu, na začátku dubna, svolali takovou skupinu lidí, kteří se výsadbama stromů zabývají, ať už dobrovolnicky nebo profesionálně, včetně úřadů, ministerstva životního prostředí, agentury ochrany přírody, institucí povodí, svazu měst a obcí, obce jsou důležité, arboristických organizací. A radili jsme se s něma, prostě jestli je ten cíl jako reálný a co všechno to obnáší. A z té pracovní skupiny vyšlo spousta podnětů důležitých, ale v podstatě ta skupina lidí řekla, že si myslí, že je to možný a že je to potřebný. To nám dodalo teda odvahu a od té doby jsme na tom začali systémově pracovat, až jsme vlastně už teď v září před tou hlavní sezónou výsadbovou, tou podzimní. A teď to spouštíme. To není jednoduchý počin. Když se to tak vezme, vy teda chcete, aby za každého občana byl vysazen jeden strom? No, já bych řekl přesněji. To šlo, samozřejmě. Já bych řekl přesněji, chceme jako se všemi občany vysadit ty stromy. To znamená, my to nechceme dělat za ně. My to chceme dělat s nimi, jako s obcemi, s institucemi, s jednotlivci, se spolkama, od hasičů prostě až po skauty. Chceme, aby se do toho lidé zapojili. V tom je to kouzlo. Když něco děláte za někoho, tak to nedává rozhodně moc velký smysl. No. Dobře, tak samozřejmě je zapojeno ministerstvo životního prostředí, protože to je obrovská akce. A jak to plánujete? Nejdřív nakoupíte stromy, nebo obce si nakoupí stromy a pak vyžádají, nebo nějakým způsobem požádají místní občany, aby vysázeli stromy? Takhle, já si myslím, že v první řadě jako nezačínáme na zelené louce. Každá obec, jako řada lidí, prostě ty stromy už sází. Jo, jako řada mě si to jako uvědomuje, že jo, i Praha třeba ohlásila, že by chtěla vysadit milion stromů. A teď je vlastně jako před náma ten úkol najít pro to pozemky. Ano. Samozřejmě jako zajistit jako vhodný materiál. A také u nás speciálně, protože ono není potřeba moc radit těm profesionálním velkým organizacím, které to dělají
jako třeba velká města nebo prostě města, která mají profesionální zázemí, ale ty dobrovolníci amatéři potřebují nějakou metodickou poradu, potřebují vědět taky, co můžou sadit, kde to můžou sadit, kde sehnat prostě ten materiál. A k tomu právě slouží ten portál, který www.sazimebudoucnost.cz, důležité slovo, a ke kterému se může každý připojit, a na něm máme jednak takovou interaktivní mapu, kde může každý tu svoji výsadbu zaregistrovat, kde je. Takže v té sumě budeme monitorovat, kolik se toho vysadí. A taky jsou tam právě ty metodické podklady a další věci. Máme tam ambici mít třeba náměty, kde jsou volné pozemky, kde by se dalo sázet, a zase informace o tom, kde jsou dobrovolníci, kteří by chtěli sázet a nevědí. Takže ten smysl celé té iniciativy je vlastně o propojování těch lidí, kteří chtějí s tou naší krajinou, s těma městami něco udělat. A buď to už dělají a potřebují v tom pomoc, anebo nevědí jak, a můžou se to tam prostě dozvědět a propojit se s těma, co třeba mají dobrý náměty a dobrý nápady a dobrou inspiraci. Čili pro vás je nesmírně důležité, aby se toho hlavně ujali obce, kteří vědí, na jaké pozemky se to dá sázet, a hlavně co. To znamená, že ty obce jsou různě položené, takže každá obec vysází pro sebe stromy, který uzná za vhodné, že třeba když tam obec někde vysok, třeba Horská Kvilda, ta vysází třeba jiný stromy, než určitě, na Moravě, Hodoníně. Určitě. Čili spoléháte i na to, že obce si to budou sami regulovat, které jsou řízené asi vámi i ministerstvem životního prostředí? Tak obce mají samosprávy a řídí se sami, jsou to svébytné svobodné instituce. Ale je to pravda, že prostě ta republika prostě má nějakých 6000 katastrů obcí, že jo, a obce to jako pokrývají, a nám jde právě o to území, které je jednak intraviláno těch obcí, vevnitř, v městech a obcech, a jednak prostě v jejich okolí, v té zemědělské krajině. Nepouštíme se v téhle iniciativě do lesů, protože to je prostě ještě oddělený další balík, a tam vlastníci lesů prostě už taky vědí, že je tam krize a že je potřeba něco systematického dělat. Takže obce jsou samozřejmě jako jedním z nejdůležitějších a klíčových partnerů. Nicméně ten smysl té iniciativy je propojit právě třeba i firemní aktivity. Řada firem taky má programy, kterými chce podporovat výsadbu stromů. A také spolky, některé jako dlouhodobě vlastně dělají ty výsadby, vysazují ovocné stromy, dělají prostě různé nádherné akce pravidelně. Ale zatím je to tak, že jsou to takové vlastně trošku izolované ostrovky pozitivní deviace, kdybych to tak řekl. Jo? A ambice té iniciativy je propojit a dát jim větší dimenzi, aby to byl opravdu velký projekt, který každý vnímá, o kterém každý ví, a že projekt, který prostě opravdu dokáže tu krajinu jako měnit. My jsme si dali ten horizont 5 let, protože to opravdu jako změna krajiny, výsadba stromů je dlouhodobý proces. Stromy taky dlouho rostou, nějakou dobu to trvá, než se ujmou. A v rámci té debaty s odborníky a s lidmi, kteří se tím zabývají, je samozřejmě prostě důležité nejen ty stromy sázet, ale zejména o ně pečovat, zajistit tu následnou péči, protože se teď v těchto krizových suchých letech je zcela běžné, že prostě část těch výsadeb jako může uhynout, i když je třeba zalívat. Takže ten, kdo to vysazuje, musí zajistit tu následnou péči. A taky ještě je velice důležitá věc, a na to byla ustavena taky jedna z těch pracovních skupin, na kterých jsme se domluvili s partnerama ze Svazu měst a obcí a s ministerstvem a s odbornýma institucemi. A to je skupina, která by měla odstraňovat takové legislativní a administrativní překážky k těm výsadbám, protože třeba víme, že ve městech se v některých ulicích už vůbec nedají sázet stromy, protože sítě, které jsou položené pod chodníkama a pod ulicema, mají tak velká ochranná pásma, že vlastně tu výsadbu stromu tam jako nedovolují. Takže jsou věci, na které se musíme, ta společnost se na ně musí podívat znovu, přehodnotit to. A,
a těm stromům prostě ten prostor vytvořit, aby to vůbec bylo možné ty výsadby dělat. A to se samozřejmě netýká jenom těch obcí a měst, těch intravilánů, ale taky, já nevím, prostě stromořadí podle silnic, kde je velký tlak jako na kácení těch stromořadí, výsadeb jako v zemědělské krajině, kde to taky naráží na nějaké administrativní překážky, na současnou dotační politiku a tak dále. Takže tyhle věci, aby to opravdu mělo dlouhodobý smysl, tak to není jenom o tom, že budeme všude chodit a jako sázet stromy nebo podporovat lidi v tom, aby to sázeli, ale taky, aby se vytvářelo prostředí, aby ty stromy mohly dlouhodobě v těch městech a v té krajině být. Určitě jste počítali s tím, že se zvedne velká vlna. A teď se nabízí otázka, máme vůbec dost stromů? Má Česko dost stromů? Dejme tomu 100 000 stromů, možná hned nevysázíte milion. V první vlně nebo v prvním kole, teď na podzim, ale máme dost stromů? To byla jedna z otázek, které jsme kladli třeba školkařům a arboristickým firmám, které se zabývají pěstováním mladých stromků. A v podstatě jsme dostali odpověď, že v rámci těch 5 let si to dokážou představit. Samozřejmě teď ještě nastala velká konkurence o mladé listnaté stromy kvůli té katastrofě v lesích. Protože, samozřejmě. Takže myslím, že je to otázka jako na místě, že ten sadební materiál může být limitem, ale tam, kam míříme, půjde především o vzrostlé stromy, které už mají větší naději prostě na přežití, když do těch lesů se sázejí malé sazenice, takže myslím, že by se to dalo jako srovnat. A jaké stromy preferujete? Jsou stromy, které jsou opravdu podporovány a jsou typy stromů, které třeba vůbec jako nedoporučují? Obecně se doporučují stromy, které jsou v tom stanovišti přirozené. To znamená, odpovídají těm přírodním podmínkám, jak jste říkala, že samozřejmě vysoko horské nebo vyšší polohy vyžadují prostě jiné druhy než nížinné. Ale začíná to být trošinku právě komplikované s tou klimatickou změnou a s tím stupňujícím se suchem. A odborníci, dendrologové, arboristi se začínají zabývat opravdu intenzivně výzkumem a testováním, abychom se připravili na to, kdyby opravdu prostě dlouhodobě se ty podmínky jako měnily, tak nemůžeme rigidně jako stát na tom, co dřív odpovídalo tomu přirozenému stanovišti, když víme, že tam ty stromy nemusí přežít. To znamená, že i tam dochází k posunu názorovému, ale obecně ty stromy, které dlouhodobě v tom prostředí, v té nadmořské výšce a v těch půdních podmínkách a vlhkostních podmínkách prosperují, odpovídají tomu stanovišti, tak ty se samozřejmě jako doporučují a nelze to samozřejmě řešit od někud jako z Prahy nebo z Brna takhle jednoduše odpovídat, ale prostě v každém tom regionu, v každé té obci nebo v tom okolí je nějaká instituce, nějaký úřad, správa chráněné oblasti, kdokoliv, kde jsou lidé, kteří to doporučení dokáží dát. A dokáže ho dát taky prostě každý krajinný architekt, který tam má třeba v okolí firmu nebo pracuje na úřadě, na odboru životního prostředí a tak dále. Jsou typy stromů, které se upřednostňují, třeba ty, které nejsou náročné na vodu, že třeba nepotřebují tolik vody. Jasně. A nebo ty, které jsou odolné vůči různým plísním a nemocným, že třeba se nebudou teď vysazovat asi kaštany, protože kaštany. Bohužel jsou napadeny v celé Evropě. Máte teda nějaké priority? Jako není to takhle seřazený, ale když se na to díváme i z toho klimatického hlediska, tak by bylo samozřejmě výborné, kdyby se nám podařilo do té krajiny vrátit hodně těch dlouhověkých stromů vzrostlých, které prostě mají horizont toho života řádově prostě v nějakých 100 a více let, jo, což jsou třeba ty duby, javory, kleny, ale také třeba některé staré odrůdy ovocných stromů, že známe to z té krajiny, že je spousta dominant tvoří třeba staré hrušně nebo prostě velké jabloně, které tam po léta byly a sadili je naši dědečci. Že jo. Takže
tyto typy stromů jsou samozřejmě ideální, ale myslím si, že jako ten účel splní i třeba ovocné stromy. Teď je velice sympatická iniciativa řady obcí, které si vlastně nechávají vrátit zpátky ty polní cesty obecné, které jsme rozorali za toho socialismu a úplně se vlastně ztratili z paměti, že to kolikrát vidíme opuštěné boží muka s nějakou hruškou uprostřed nějakého obrovského lánu a ta současná generace vůbec neví, kde se to tam vzalo, nebo jako proč to tam je. A ona tam vedla, ta polní cesta, a ukazuje se, že při tom nedostatku nebo omezené množství těch pozemků, které jsou k těm výsadbám vhodné a jednoduše použitelné, tak třeba ty polní cesty jsou jednou z možností, jak poměrně rychle ta obec může něco udělat v řádu prostě jednoho, dvou let. Takže to je třeba jedna inspirace a právě v rámci té naší iniciativy teď na podzim, jak jsem mluvil o té Aleji Svobody pod Řípem, tak tu tradici chceme opakovat, ale letos budeme vysazovat tady ve Vesci u Prahy s obcí Vestec a se sousedními obcemi takovou alej právě podél polní cesty, která tam dřív byla a která byla dlouho zaoraná. A obec se taky rozhodla, že si vezme zpátky a chce tam vysadit alej ovocných stromů, takže 900 metrů, skoro kilometr nějakých, zhruba 120 ovocných stromů. To je ideální rušně. Případ. No a právě na tuto akci 9. listopadu chceme pozvat vlastně každého, kdo o to má zájem, tady nejenom prostě z Prahy a okolí, ale odkudkoliv, aby se s námi zase účastnili lidé toho happeningu, že který bude takovým završením té podzimní sázecí sezóny. Kéž by takových bylo víc takovýchhle příkladů. Ono, já jsem v tom pozitivní, protože jako naštěstí, když člověk trošku vyleze z toho města, tak spousta obcí, lidí, spolků prostě to opravdu jako dělá, akorát se o tom jako moc neví, protože, jak jsem říkal, jsou to takové jako dílčí iniciativy, které nemají vlastně za sebou tu komunikaci a to propojování. A to je právě ambice té naší iniciativy Sázíme budoucnost. My jsme se o tom jako dlouho bavili. A de facto jsme pak jako došli k závěru, že přestože samozřejmě tu kampaň budeme tlačit jako my a pár institucí kolem, třeba s podporou některých těch státních institucí, takže chceme být jako všichni trochu v pozadí a umožnit, aby si vlastně každý, kdo s tou myšlenkou souzní, jako mohl vzít ten slogan sází budoucnost a může to být prostě Kolín sází budoucnost a může to být prostě firma tamhle jako sází budoucnost nebo rodina Černých sází budoucnost. Že vlastně to je jenom takový vlastně jako nabídnutý formát k tomu, abychom společně dokázali udělat věci, které budou vidět. Které budou vidět a které dodají nějakou pozitivní energii, že opravdu můžeme a máme tu sílu a možnost měnit tu krajinu, ze kterou nejsme spokojeni a zlepšovat ty naše města. Nádhera. Takže kdokoliv bude mít zájem, obrátí se na webové stránky Sázíme budoucnost. Ano. A tam si najde informace pro sebe. Ano, ano. Na koho se může obrátit, co má dělat a tak dále. A samozřejmě kdo jako do toho nezapadá nebo nenajde tam všechno, tak my mu rádi tu radu prostě zprostředkujeme. Ale jenom chci zdůraznit, že to není znovu, že to není o tom, že bychom to dělali my jako za všechny. To není v lidských silách jako 10 milionů stromů. Když si jenom vezmeme příklad jako Prahy, jako najít místa pro výsadbu milionu stromů na tom omezeném katastru té Prahy při té při tom tlaku jako vůbec není jednoduchý a nakonec to musí být takové jako husté parky nebo skoro lesy, aby se ten počet naplnil. To určitě ne, nicméně myšlenka je výborná, počin bude ještě lepší, takže i kdyby se vysázela jenom polovina, i tak je to velmi bohulibá činnost, velmi bohulibý záměr.
Jo, děkuju. No. Poslední léta zažíváme velké sucha. A to má samozřejmě obrovský dopad na všechno, nejenom teda na přírodu, ale na lidi, úplně na celkový klima. Máte představu o tom, jak jsme momentálně na to s lesy, ze sady, z parky, jak moc jsou plochy zalesněné, já nevím, v poměru před 10, před 100 lety. Máte takovou představu o tom? My máme k dispozici statistické data. A třeba jako do nedávna jsme věděli, že de facto lesní půdy přibývá. Mm-hmm. Oproti tomu stavu prostě před třeba i v 50. letech přirozeně, protože se zalesňují nedostupné pozemky, jo, nehospodaří se prostě v okrajových územích. Nicméně jako nemluvilo se moc o té kvalitě. Samozřejmě, že jako většina lesníků a krajinářů, odborníků prostě věděla, že ty lesy v té monokulturní skladbě jsou krizová záležitost. Ale myslím si, že ta rychlost toho náběhu té klimatické změny a to z toho sucha šokovala všechny a v podstatě musíme to brát z toho pozitivního konce, že ta krize vlastně nás přinutila to vnímat skutečně jako vážnou, seriózní hrozbu a to, co jsme léta věděli, že je potřeba změnit nejenom prostě skladbu lesních porostů, ale také tu naši zemědělskou krajinu. V podstatě všichni to věděli a nevěděli, co s tím jako dělat. Zemědělci to odkládali, že to prostě není otázka dne, že to bude ohrožovat ekonomicky. Ale teď je ta situace tak krizová, že prostě k té změně jako musí dojít, jako vědí to všichni. A teď jde jenom o to, prostě jak to udělat, prostě co nejrychleji a nejefektivněji. A ty stromy sice vypadají tak jako, řekněme, primitivně, když to řeknu v uvozovkách, ale prostě je to jednoduchá věc, která je ale důležitá i pro tu psychologii těch lidí. Že lidi, když dlouho nevidí změnu a vidí, jak se na ně sypou katastrofické informace o tom, že nám tajou prostě ledovce všude, kde dlouho byli a jak se prostě zhoršují ty extrémy počasí, jak tam prostě tajfuny ničí celé oblasti a u nás, na nás to dopadlo prostě teď jako tím suchem, tak prostě lidi potřebují vidět jako nějakou změnu, že něco děláme, že reagujeme a některé ty změny prostě budou trvat dlouho a ty stromy prostě jsou takový jako jednoduchý nástroj, který to můžeme posunout a můžeme pak dělat složitější věci. Jednoduchým a přitom velmi důležitým. Zvlášť teď v podstatě na každém kontinentě hoří nějaký les, ať je to Amazonie, ať je to Sibiř, ať je to v Africe. Jaký na to máte názor? Jak je možný, že najednou z ničeho nic během 2 týdnů na každém kontinentě začal hořit významný a velký les? Tak je to samozřejmě prostě příšerné, to tempo odlesňování té Amazonie a těch tropických lesů je obrovské a jako nevědí si s tím rady ani vlády, ani organizace, prostě, které bijou na poplach. A je to prostě důsledek naší šílené chamtivosti, že prostě toho růstu a samozřejmě, že je to někdy těžké jako vymlouvat těm chudým oblastem, že nemůžou bohatnout jako na úkor, nebo že se nemůžou rychle vyrovnat prostě tomu rozvinutému světu. Jsou to velká dilemata, která nemají jednoduchou odpověď. Ale to, že to svět vidí, že dneska už vlastně není ani možná v České republice skoro nikdo, kdo by to nevnímal, jaký to má dramatický průběh, tak nás to, doufám, povede k tomu, aby jsme se každý z nás při tom denním rozhodování, jestli pojedeme do práce pěšky, nebo autem, jestli prostě si koupíme toto, anebo toto, anebo jestli odložíme prostě některou spotřebu, která tu uhlíkovou stopu prostě zvyšuje, tak aby nás to k tomu přemýšlení prostě vedlo a ten svět se trošku uskromnil, protože jiné cesty není. Souhlasím. Vašemu projektu držím palce, protože to je velmi důležitý a krásný projekt a bude mít určitě dlouhosáhlé výsledky, protože
když dneska zasázíme malé stromky, za chvilku to jsou velké plíce pro obec a pro celé široké okolí. Takže vám moc držím palce a lidičky, přidejte se. Děláte to pro sebe a pro své děti. Moc děkuji za pozvání. Sázíme budoucnost. Ano, sázíme budoucnost.